prostě na všechny distance se tam zabrání. Tak jenom, že asi nebylo slyšet, nebudu to opakovat, co už jsem říkala, to byl jen takový úvod, jenom jsem chtěla říct, že celou akci dneska začneme minutou ticha, která začne za malou chvilku. Já bych vás jenom poprosila, kdo máte jména, co tady kolegové rozdávali, tak kdybyste je mohli držet nahoře během té minuty ticha, protože celá ta idea je v tom, že média hodně zlehčují počty obětí, tak my chceme ukázat médiím, jak to vypadá, když někde zemře 180 lidí, že to vůbec není žádné malé číslo, které se může zlehčovat. A se ještě chvilku počkáme, až se tamhle vyřeší situace, aby nám nerušili minutu ticha. A můžeme začít s minutou ticha, tak vás poprosím ještě jednou, abyste drželi ty jména. A můžeme začít teď. Tímto způsobem bylo vlastně srovnáno se zemí. Spolu s
měli možnost se podívat na otřesné záběry. Já jsem se dívala na chlapečka, který ještě vlastně je při vědomí, při životě. Jsou mu 2 roky a přišel o obě nohy. Doktoři mu je amputují a on vůbec neví, co to znamená, že nikdy nebude chodit. Nevím, do jaké kategorie zařadit to, když izraelský vojenský letoun záměrně bombarduje rodinu, která za spánku, kde není žádný bojovník. Bojovníci jsou někde úplně jinde. Kde spí matka se svými 8 dětmi a všechny je vyhladí. Co asi očekávají, že bude reakce okolí. Takže proto chci říci, že když se poukazuje na různé odbové skupiny, když se poukazuje na hnutí Hamas, a není to jenom Hamas, na území Gazy působí 18 různých odbojových hnutí, celého širokého spektra, od radikálních pravicových až po radikální levicový či islamistický. Tyto hnutí nevznikly nebýt okupace. Kdyby neexistovala okupace, izraelská okupace těchto území, neexistovaly by ani Hamas, ani jiná hnutí. Takže nějaká cesta k míru může vést jedině tímto. To znamená ani žádné příměří, nikdo o to v této chvíli asi ani nemá zájem. Zájem je o to ukončit tu okupaci, ukončit blokádu hraničních přechodů, uvést situaci tak trochu do normálu, aby lidé, kteří žijí v tuto chvíli v největší vězení s nejvyšší denzitou populace na světě, mohli dýchat, mohli žít tak jako jiný bytosti. Proto říkám, že to, co se děje dnes, je válečný zločin, když se takovýmto stylem vyhlazují celé rodiny, celé obytné čtvrti. O čem můžeme mluvit? Poukazuje se na terorismus jednotlivců. Oproti tomu vidíme terorismus státu v této podobě. Například jsem byla konsternována před hodinou, slyším svědectví jistého norského lékaře, který dnes ráno se mu dostalo přístupu do nemocnice, jedné funkční nemocnice, kde jsou ošetřovány oběti těchto útoků v pásmu Gazy, a tento lékař prohlásil, že byl použity munice typu DIME, což jsou zakázané munice, které způsobují naprosté uhoření obětí nebo roztrhání obětí na malé částice. Takovéto zvěrstvo se páchá na civilním obyvatelstvu a nelze toto v žádném případě přijmout, že to je v rámci jakési sebeobrany. Toto opravdu není sebeobrana, toto je cílené vyhlazování civilní populace. A bohužel v médiích, pokud se dojde vůbec k tomu, že se zmíní tyto oběti, jsou nějakým způsobem zmíněny, tak se o nich nemluví jako o lidech, ale pouze jako o číslech, o statistikách. Tomu se chci vyvarovat, proto jsem jako z nelibostí uvádím určité čísla, protože všude se hovoří jenom o číslech, ale ty čísla jsou lidi, jsou lidské bytosti, jsou to děti, které přišly o rodiče, jsou to maminky, které přišly o děti. Jsou to prostě lidi, kteří mají své příběhy. Bohužel, když jsme tu akci organizovali, tak tam se uvádělo, že máme 60 lidských obětí mrtvých a 600 zraněných. V tuto chvíli jste slyšeli, že už je 180, před hodinou jich bylo 176. Každou hodinou stoupá počet nevinných civilistů, bezbranných lidí. A to žádáme, aby se zastavilo. To žádáme, aby tohleto se musí zastavit. Činitele, apeluji na politické činitele, v tomto státě i mezinárodně, kteří se můžou přiložit o nějaké spravedlivé řešení této situace. To žádáme. Nežádáme nějaké příměří. V tuto chvíli už to je věc minulosti, to je pase. Tady chceme ukončení blokády, ukončení náletů, ukončení těchto masakrů civilistů. To je to, co žádáme, a to co jediné spravedlivé řešení této situace. Nic víc k tomu nemohu dodat. Děkuju. السلام عليكم يا اخوان. لازم الكل يفهم حاجة. القضية مش قضية 67 ولا غزة ولا 48. القضية فلسطين كلها. لازم الاسرائيليين يخرجوا من كل فلسطين. مش 48. الأخت بارك الله فيها قالت حاجات كويسة، بس قالت ستار. إسرائيل مش ستار، إسرائيل احتلال، هي مش دولة، هي عصابات. فاحنا لازم نربي ولادنا ونعرف كلنا إن فلسطين كل فلسطين، لا غزة ولا الضفة ولا على 48، فلسطين كلها واحدة، والإسرائيليين يرجعوا مطرح مكانه، إنما يعيشوا تحت
سيطرة الفلسطينيين تحت الدولة الفلسطينية. يرجعوا على روسيا وعلى أوروبا اللي طردتهم. طردتهم 400 سنة وملقوش غير الدولة الإسلامية يعود تحتيها. وكانوا وزراء وكانوا قوات جيوش وقعدوا 350 سنة لحد ما صارت الأندلس وطردوهم من الأندلس وقعدوا تحت الدولة العثمانية. وبعد كده أخذوا وعد بلفور. إسرائيل هي عبارة عن كيان مسيح مش دولة. والقضية كلها ليه؟ لا خفف ليه؟ القضية كل فلسطين صح يا ابني ولا لأ؟ موضوع فلسطين كلها ولا لأ؟ بس كده خد اللي مش عارفه يمشي بالدم نفديك يا فلسطين بالروح بالدم نفديك يا فلسطين بالروح بالدم نفديك يا فلسطين بالروح بالدم نفديك يا فلسطين مش عارفه يمشي. طيب ديكوية ماذا البرويف؟ شيك مانجو يعني. هم لما احتلوهم الالمان كانوا عايزين لديتسا ولا كلادنو ولا كانوا عايزين شيك كلها. Budeme pokračovat v programu podle plánu. A kdybyste náhodou někdo chtěl mít projekt, tak není problém se domluvit, jenom se prosím vás přijďte předtím domluvit. A teď bych chtěla požádat Rafata Banáta, který bude mít projekt také za palestinský klub. Všem dobrý večer přeju a děkuji za váš účast. Izraelští okupanti při první intifádě zabili stovky Palestinců a zranili tisíce, jak v Gaze, tak i na západním břehu Jordánu. Tehdy byl kamen jako nebezpečná zbraň proti jejím moderním obrněným vozům. Palestinci nesměli vyjádřit jakýkoliv odpor. Stejné jako slovem u stovkách vojenských stanovišť nebo účast na mírové protesty proti rasistické zdi nebo anektovaný území. Anektovaný území a demolice a jiné vražední praktiky okupantů. Netanyahu a jeho fašistická vláda odmítá novou vládu národní jednoty a zastavila takzvaný nový proces. A připravila scénář jako zámínku k zahájení vraždení a masakry v Gaze. Tu Gaza, která je obklíčena Izraelem už dlouhá léta a před očima celého světa a hraje úlohu oběti. Otázka tedy, kdo koho okupuje. Izrael je stát, byl vytvořen násilím na troskách palestinského národa a denní expanze na zbytek Palestínu a jakýkoliv odpor je pro sionisty to teror. Děkuji vám za... Pokračujeme v Istanik projekt, jmenuji se Zdeněk Jarička, budu mluvit za iniciativu za spravedlivý mír na Blízkém východě, po případě českou sekci ISF International Solidarity Movement. Vážení palestinští přátelé, vážení přátelé palestinské věci, stalo se již nemilou tradicí setkat se zde víceméně pravidelně a odsoudit poslední izraelský vojenský útok na civilní cíle. Tu na Bari Marbaru, flotily svobody, tu na páslo Gazy, tu na jiné okupované palestinské území. Stejně tak se chceme ohradit proti mediální zkratce, která nám nutí věřit, že je zde míru milovný Izrael, který se musí bránit proti teroristickým palestinským hordám, usilujícím o podkopání mírového procesu.
neméně jasné a neméně závažné jsou taky různé hrátky se semantickým výkladem, jazykovým výkladem, který je v médiích používán. Tak místo okupace se mluví o sporu či o konfliktu, místo okupovaných území se mluví o sporných územích, místo segregační a apartheidní zdi se mluví, která se zařezává do západního břehu Jordánu do okupovaných palestinských území, se mluví o bezpečnostní bariáře. Kolikrát je důležitější vnímat to, ne co se v médiích objevuje, ale co se v nich právě z nějakých jakýchkoliv důvodů neobjevuje. Či co se přehlíží. A to je právě komplexní problém okupace jako takové, bez které není možné vnímat utrpení palestinského lidu na okupovaných území, ani ho jasně vysvětlit. A to je situace i současné odstřelované Gazy, která sice formálně není okupovaným územím, nicméně Izrael po svém stažení vytvořil takový karanténní systém nad územím Gazy, který je slovy britského novináře Jonathana Cooka či americké žurnalistky Naomi Klein popisován jako izraelská střelnice, jako trenažér nových zbraní či jako laboratoř lidského utrpení. A lidským utrpením je taky poslední vojenská intervence izraelských okupačních sil, která je zcela propagandisticky pro svět nazvaná jako ochranná hrana, nicméně přesněji do vnitřní izraelské společnosti jako kamenný útes. Intervence, která si vyžádala dnešnímu dní už 180 zabitých civilistů, 136 dětí, a která stále nekončí. Protest proti téhle intervenci, proti tomuto válečnému zločinu se koná nejen na palestinských územích, koná se po celém světě, koná se i v Izraeli samotném, jak nás přesvědčují naši židovští přátelé z nové lidskoprávní organizace Židé proti genocidě. Pokud chce Izrael získat si respekt, po kterém tolik touží a po kterém tolik volá, musí dodržovat smlouvy, ke kterým se sám zavázal. Jde hlavně o Milanovu smlouvu číslo 194 z roku 1948, na základě které byl Izrael přijat do Organizace spojených národů a která Izrael zavazuje k umožnění zachování práva nebo poskytnutí práva palestinského lidu vrátit se do své vlasti. Okupované Palestiny, a kterou Izrael soustavně blokuje a soustavně porušuje, stejně jako čtvrtou ženevskou konvenci, která zakazuje okupační mocnosti dosidlovat okupovaná území vlastním lidem a neměně jej měnit. Izrael je na rozdíl od palestinské samosprávy plným členem Organizace spojených národů a je tak subjektem mezinárodního práva. Implementace jeho vlastních závazků, které v podstatě vedou k ukončení okupace, je nedílnou součástí toho a nedílnou podmínkou toho, že dojde ke zmírnění nekonečného napětí na Blízkém východě. Když izraelský ambasador v Praze tolik hořekuje nad teroristickou organizací Hamas, která ohrožuje Izrael, je třeba mu připomenout, že hlavní strana jeho vládní koalice, kterou tady zastupuje, strana Likud, má ve svém programu anexi podstatných částí západního břehu Jordánu. Tato anexe a podpora této anexe, které v západního břehu Jordánu, které se taky v Izraeli říká Judea a Samaří, vyvedla k porušení deklarace 242 z roku 1967, která vyzývá Izrael k stažení okupačních jednotek z okupovaného území,
podstatě znemožňuje jakýkoliv projekt palestinského obyvatelstva, palestinského státu a znevěrohodňuje palestinskou samosprávu jako rovnocenného partnera v takzvaných mírových jednání. Připočteme-li k tomu prohlubující se izraelskou okupaci, připočteme-li k tomu to, že Palestinci jsou pořád stavěni do podřadné podřízené role, o čem potom mají Palestinci s Izraelci v takzvaných mírových rozhovorech vůbec jednat. Jak napsal Gideon Levy ve svém posledním článku v Haaretzu, je to izraelský novinář, který zcela jasně se nazývá Izrael mír nechce, Izrael po míru s Palestinci netouží. Jedná s Palestinci jako s méně cenými a systematickou podporou osadnictví roztáčí kola okupace, která mají za cíl znemožnit jakékoliv smysluplné dojednání s místním palestinským obyvatelstvem. Potvrzuje tak slova mírového aktivisty Mikko Pelleda, který byl nedávno na návštěvě Prahy a který říká, že okupace nemůže být řešena mírovými rozhovory, protože nejde o spor, o konflikt dvou rovnoměrných sil, ale jde o čistou, hrubou okupaci, která musí být bezpodmínečně ukončena jako předpoklad jakéhokoliv narovnání a jakéhokoliv uklidnění situace. Okupace palestinských území, nelegální okupace palestinských území se tak stává vlastní příčinou celého konfliktu a nemůže být v žádném případě podmiňována tím, že budou pokračovat mírové rozhovory za situace pokračující okupace. Izrael si tak nemůže z podstaty vymiňovat na palestinské samosprávně, jak se dočteme v dnešních novinách, že si může vybrat buď mezi smlouvou s Hamasem, čili to znamená sjednocení palestinské věci a palestinských sil, které se Izrael tolik bojí, a nebo takzvaným mírem s Izraelem. Izrael si může buď vybrat mezi mírem a rovnoprávným postavením všech lidí na Blízkém východě, a nebo prohlubující se okupaci se všemi důsledky, které z toho vyplývají. Věřit v to, že okupace, tak jako každá jiná okupace, jednou pro vždy skončí a slovy Nelsona Mandely osvobodí nejen okupanta, ale i okupovaného, dovolte mi, abych zakončil výrokem méně světoborného politika českého prezidenta Miloše Zemana. Parafrázi jeho výroku. Můžete utiskovat část národa po relativně dlouhou dobu. Můžete utiskovat celý národ po relativně krátkou dobu. Ale nikdy nemůžete utiskovat celý národ dlouhodobě. Děkuji vám za pozornost. Děkuji za projev a je mi radostí vám oznámit, že naše shromáždění přišla podpořit paní Pavlína Reš, která byla v Gaze během operace Lité olovo jako členka mise OSN. A poprosila bych jí, aby teďka přednesla svůj projev. Po projevu paní Pavlíny Reš dáme trošku přestávku s projevama, ale k tomu řeknu víc až potom. Dobrý den. Já jsem přišla na dnešní demonstraci z jednoho důvodu, poněvadž si myslím, že je to skoro moje povinnost. Poněvadž jsem před několika lety byla v Gaze zrovna v době, kdy došlo k něčemu naprosto stejnému, shodnému, co se děje nyní. Byla jsem tam, chtěla jsem odtud ven, stejně jako tisíce dalších lidí, a nešlo to. Právě protože vím, jaký to je pocit čekat, až na vás něco přilítne, to, co vás zabije, zničí to životy vaše, zničí to životy vašich blízkých, zničí to veškeré vaše majetky.
že vaše děti nebudou mít kam chodit do škol, nebudou si mít kde hrát. Tak tohle to je ten důvod, proč jsem tady. Mám tam kamarády, kteří tam zůstali, kteří tam pracují, jsou tam lidé, s kterými jsem pracovala, Palestinci, kteří jsou v zoufalé situaci, dostávám zprávy a rozhodně mi není lehko pozorovat, co se děje, když vidím, kolik lidí umírá každou hodinou, kolik zraněných tam je a jak vážně zranění. Prostě jsem ráda, že jste přišli všichni sem, aby my lidé, obyčejní lidé, jsme dali, projevili nějakou vůli politikům, kterých tu teda moc nevidím, ale všechno tohle z mého pohledu by se mělo mluvit jenom k politikům, kteří jsou ti jediní, kteří by měli dát nějaký hlas nikam výš, protože zjistili jsme, že válkou se ničeho nedosáhne. Bylo to v minulosti, jsme to zjistili, je to i nyní. Já si myslím, že skutečně prostor pro politiky, pro lidi, kteří přijdou vyjádřit svoji vůli jako vy, a to asi tak všechno. Děkuju, že jste tady a že třeba svět uvidí jedno další krásné město, které stojí za útiskem, za utlačovanými a za mírem. Kterým je pan Jan Kavan, který byl předsedou Valného shromáždění OSN a velmi se dlouhodobě zajímá o palestinskou otázku. Nejdříve bych chtěl poděkovat organizátorům, že mě sem pozvali, a teď i paní organizátorce za upozornění, že bychom skutečně neměli dát průchod, antisemitismu, nebudou nás pak ani brát vážně a celé poslání, naše snahy, naše úsilí o skutečně svobodnou Palestínu tím bude značně poškozeno. Já jsem rád, že mě sem organizátoři pozvali a nejsem na podobné demonstraci poprvé. Mám ovšem obavu, že takovýchto demonstrací bude ještě více, protože se nepodaří tímto shromážděním, a vážím si toho, že tu jste, něco radikálně změnit. Dnes je nutné se přidat celosvětovému protestu proti dalšímu zabíjení lidí, němuž dnes dochází v Gaze. Rada bezpečnosti OSN nedávno před několika dny zcela jednomyslně, to znamená hlasy všech 15 členů, to je hodně vzácné v tomto orgánu, vyzvala k okamžitému příměří, k obnovení klidu a k zahájení mírových rozhovorů. Izraelský premiér Netanyahu na to ihned reagoval tím, že podobnou výzvu odmítl a prohlásil, že současná izraelská operace Protective Edge, neboli ochrana hrana ostří, může prý trvat dost dlouho, neboť izraelská vláda je rozhodnuta zničit celou infrastrukturu Hamásu. Zatím se jí daří bořit domy a od 7. července do dnešního rána zabíjí již 172 lidí, v nich podle OSN 77% jsou civilisté, mezi nimi téměř 40 dětí. Podle izraelských zdrojů tvoří civilisté jen v úzovkách polovinu z těchto zabitých. Není překvapující, že zástupci OSN poukazují na naprostou nepřiměřenost útoku. V Izraeli jsou těžce zranění 3, někteří další lehce, a řada lidí byla ošetřena kvůli šoku, který údajně utrpěli. Palestincům je do té doby zraněno více než 1100 a každou hodinou přibývají další. Asi 17 000 Palestinců
již opustilo své domovy a hledají úkryt před bombami v zařízeních OSN, především ve školách. Izrael nepopírá ztráty na životech palestinských civilistů, ale zodpovědnost za ně klade na bedra Hamásu. Izraelští politici se evidentně domnívají, že čím více civilistů, čím více obyvatel Gazy zahyne, tím prý bude Hamás slabší. Ale všechny dosavadní zkušenosti prokazují pravý opak. Očividná zodpovědnost Izraele za zničující nálety, za zvyšující se počet zabitých Palestinců, naopak jen zvyšuje popularitu a postavení Hamásu. I američtí pozorovatelé varují, že pokud by se Izraeli přece jen podařilo Hamás zničit, tak místo něj nastoupí daleko radikálnější organizace, která bude mít plnou podporu ještě více rozhořčených Palestinců. Domnívám se, že největší politickou obětí současného konfliktu bude pravděpodobně postavení Fatahu a zvláště prezidenta Abbase, kterému Palestinci i na západním břehu vyčítají přílišnou vstřícnost vůči okupantům a příliš tichou podporu bombardovaného Hamásu. Pokud ovšem prezident Hamás padne, bude jistě vystřídán daleko radikálnějším představitelem Fatahu. Ovšem zdá se mi, že hlavním terčem izraelských útoků je nedávná shoda Fatahu a Hamásu na vytvoření vlády národní jednoty a na zorganizování voleb na celém území Palestíny, tedy na západním břehu i pásmu Gazy. Izraelská vláda několik let předhazovala prezidentu Abbasovi, že s ním není možné vyjednávat o budoucnosti Palestíny, protože on nereprezentuje celou Palestínu. Ve chvíli, kdyby palestinští vyjednavači reprezentovali celou Palestínu, tak najednou izraelská vláda dostala obavu a takzvané mírové jednání okamžitě pohřbila. Mezinárodnímu společenství tak už musí být jasné, kdo si skutečně nepřeje dvoustátní řešení, tedy demokratickou, svobodnou a životaschopnou Palestínu vedle Izraele zabezpečeného v jeho hranicích z roku 1967. Izraelští jestřáby si přejí okupaci na věčné časy a vojensky prosazovanou situaci, která připomíná jihoafrický apartheid let minulých. Záminkou pro rozpoutání současného konfliktu byl únos a následné zavraždění tří izraelských studentů. Jsem přesvědčen, že takovýto teroristický akt je nutné odsoudit. Dodnes však nevíme, kdo je za něj zodpovědný. Izrael obvinil Hamás, ale ten svou odpovědnost za tento čin odmítl. V zápěti byl unesen a zaživa upálen mladý palestinský mladík Jeruzaléma. Zatím nebyl nikdo za tento teroristický čin odsouzen, ale tři Izraelci se k tomuto činu přiznali. Po dvou dnech izraelských náletů začal Hamas odpalovat rakety dlouhého doletu na Izrael. Skutečnost, že jimi nebyl dosud nikdo zabit, není důvod, abychom takovéto ohrožení izraelských civilistů neodsoudili. Palestinské velvyslanectví v Praze dnes rozeslalo prohlášení k situaci v Gaze, kde se mimo jiné píše, že, cituji, leteckými údery a ostřelováním izraelská armáda vyhazuje do povětří domy i jejich obyvatele. Byly zabity celé rodiny. Okupační síly schválili takzvanou mapu bolesti. Podle níž bylo pásmo Gazy rozděleno na několik oblastí, které jsou cíleně a intenzivně bombardovány tak, aby to Palestincům způsobilo velkou bolest. Zástupce agentury OSN UNRWA potvrdil vysoký počet zabitých civilistů, včetně dvou starších postižených žen, pak dalších invalidů,
kteří zahynuli při bombardování útulku, protože prý spali, když v 5:30 ráno izraelská armáda varovala, že bude bombardovat. Je pravda, že armáda schazuje letáky, nichž varuje, že bude bombardovat. A nebo používá tzv. Varovné výstřely z těch dronů. A civilisté v noci pak mohou dostat 1 minutu, nebo 5 minut, dokonce i 10 minut na to, aby opustili své domovy. Že tito invalidé 4:30 ráno spali, asi armáda nevzala potaz. UNRWA připomíná, že nemocnice v Gaze trpí akutním nedostatkem léku. Pokud vím, tak o léky bylo požádáno i České ministerstvo zdravotnictví. Po konzultaci s ministerstvem zahraničních věcí České republiky zjistilo, že, cituji, v souladu se standardy České republiky, Česká republika poskytuje humanitární pomoc pouze prostřednictvím mezinárodních organizací. Konec citátu. Vím z vlastní zkušenosti, že ministerstvo zahraničních věcí může do výše 5 milionů korun poskytnout humanitární pomoc v akutních případech. Může proto nakoupit léky za tuto částku i od Českého ministerstva zdravotnictví a poskytnout je nemocnicím v Gaze, například prostřednictvím ADRI či jiné humanitární organizace. Měli bychom o to žádat. Mezinárodní právo výslovně zakazuje cílené útoky na civilní obyvatelstvo. Je expert americké lidskoprávní organizace Human Rights Watch, Van Esvel, a komisařka OSN pro lidská práva, paní Navi Pillay, vyzvali Izrael, aby toto právo neporušoval. Van Esvel dokonce nazval útoky na palestinské obyvatelstvo válečným zločinem, za nějž by měly být odpovědné osoby souzeny. Nebezpečí častých útoků na Gazu spočívá v tom, že si na ně zvykneme a přestaneme hlasitě protestovat a žádat jejich okamžité ukončení. To nesmíme dopustit. Obléhání Gazy je forma kolektivního trestu zcela v rozporu se 4. ženevskou úmluvou z roku 1949. Dlouhodobá okupace je rovněž nebezpečná, protože lidi, kromě lidí, kteří samozřejmě na okupovaném území žijí a trpí tam, tak si na ně svět rovněž může zvyknout. Mezinárodní právo je porušováno často a na různých místech světa. Pokud bychom to ovšem mlčky tolerovali, budeme za to spolu zodpovědní. To, že některé rezoluce Rady bezpečnosti OSN jsou některými státy stále ignorovány, by nemělo být pro nás argumentem, abychom přestali žádat jejich respektování a důsledné dodržování. Lidská práva, včetně práva na důstojný život ve vlastní zemi bez cizí okupace, jsou nedělitelná. Česká republika má pověst největšího evropského spojence státu Izrael. I proto musí jasně zaznít hlas české občanské společnosti. Chceme okamžité příměří, je třeba okamžitě zastavit zabíjení civilistů, žen a dětí. Je třeba obnovit jednání o míru. Mezinárodní společenství reprezentované OSN a diplomatickým kvartetem, včetně Evropské unie, musí takové mírové řešení prosadit a garantovat. Je třeba okamžitě ukončit okupaci Palestiny. Je třeba dát míru šanci. Děkuji vám za pozornost. Já moc děkuji za projev. A než přistoupíme k dalšímu projevu, tak tu máme pana Rusenka, který přišel vyjádřit solidaritu Romů s palestinským lidem. Tak bych mu chtěla dát slovo. Romové z České republiky nesouhlasíme s těma praktikama a těma vražděním, co tam se děje na děti. Především na děti, protože s tím vůbec nesouhlasíme. My jsme milovní lidi, kteří nechtějí války, nechtějí vraždy.
A to listo by se nemělo dělat. Zastavme etnické čistky. My jsme taky lidi, kteří tady mají žít, a ne aby jsme je zabíjeli, aby je zabíjeli. A především naše děti. Proto vám jsem přišel tuhle tu demonstraci podpořit. Že my Romové z České republiky nesouhlasíme s vražděním ani válkama, aby odložili všechny zbraně, zmrazili je a nechali lidi, nevinné lidi, trpět, hlavně děti, ať je nechají na pokoji. Oni mají právo žít. Děkuji vám. Další projekt přednese Petra Šťastná, členka české pobočky Mezinárodního hnutí Solidarity, která strávila několik měsíců v Palestině, a to jak na západním břehu, tak především v pásmu Gazy. Tak bych ji pozvala. A paní Petra Šťastná má teď projev, jestli můžu poprosit. Dobrý den, já vás tady všechny vítám a jsem velice ráda, že se nás tady sešlo v dostatečném množství, protože to, kvůli čemu se tady dneska setkáváme, je velice důležité. Samozřejmě utrpení, násilí, útlak se děje každodenně, ale to, co se teďka děje v Gaze, to nepřipustíme. Musíme zatlačit na naši vládu, musíme zatlačit na vládu v Evropě, v Evropské unii. Musíme zatlačit na kohokoliv, kdo vás napadne, kdo si myslíte, že by mohl být účinný. Je to potřeba. Já teďka přečtu projev. Takže chtěla jsem začít oficiálně tímto. Vážení přátelé, v Gaze jsem minulý rok pobývala 4 měsíce. V rámci skupiny aktivistů ISM jsem tam monitorovala situaci převážně rybářů a farmářů, kteří jsou ostřelováni v takzvané nárazníkové zóně. Za tu dobu jsem měla příležitost se seznámit s mnoha lidmi a mám tam doposud řadu přátel. Proto cítím o to větší zodpovědnost vyjádřit své rozhořčení nad masakrem, ke kterému nyní dochází. Už jsme všichni dneska slyšeli čísla. Čísla se každý den zvyšují. Nejméně 180 obětí, většinou civilisté, minimálně 36 dětí, minimálně 25 000 dětí je traumatizovaných a potřebují psychosociální pomoc. Je více než 1000 zraněných. Izraelské letectvo zničilo nebo vážně poškodilo na 940 domů a určitě se to bude zhoršovat. Více než 16 000 lidí muselo opustit své domovy. V některých oblastech je aktivní nedostatek elektřiny, vody, nefunguje kanalizace. Celá traumatizující je situace pro děti, kterých je v pásmu Gazy 52%. Situace je o to horší tím, že je zcela akutní nedostatek lékařského vybavení. Zdravotnické služby jsou dle Světové zdravotnické organizace na pokraji kolapsu. A dle údajů OSN je urgentně zapotřebí 60 milionů dolarů na nákup zdravotnických potřeb a na převoz nemocných mimo pásmo, které, jak víte, pásmo je naprosto uzavřené. Je to největší vězení pod širým nebem, lidé se nemohou dostat ani tam, ani ven, a tam se může dostat pouze novináři. Humanitní koordinátor OSN pro okupovaná území na dnešní tiskové konferenci v Gaze prohlásil, že bylo poškozeno 66 škol. Lidé z Gazy hlásí. Ze školních tříd jsou teď přístřešky pro Palestince. Lidé drží půst, ale zároveň jsou nuceni opustit své domovy. Jedna žena řekla, obdrželi jsme varování, že máme opustit náš dům. Nechtěli jsme je opustit, ale udělali jsme to kvůli dětem. Přesou se strachem a hystericky nás nechtějí odpustit. Tisková zpráva palestinského ministerstva zdravotnictví vydaná včera. Od útoku na pásmo Gazy v pondělí 7. července bylo hlavní cíl útoku jasný. Civilisté. Civilisté byli zasaženi převážně v obytných oblastech. Většina z nich byla zasažena ve svých domovech. Byly zmasakrovány celé rodiny. Rodina Hamad, Kaware, Manastra, Al-Haj, Abu Jamea, Abdel Chafud, Ganam, Arže a Astal. Používané typy zbraní a nosičů, rakety a střely F-16, dronů, Apache, tanků a dělových člunů vyvolávají vážná zranění, včetně složitých úrazů ze zřícených budov a masivní destruktivní zranění způsobená zakázanými zbraněmi dymem. Taková zranění kladou obrovské nároky nejen na přetíženou záchrannou službu,
ale také na rehabilitační zařízení. Mimochodem, aktivisté ISM jsou teďka permanentně v jedné nemocnici Al-Wafa, na kterou bylo hozeno asi 5 střel zatím. Prostě i nemocnice jsou ostřelovány, řeknu o tom hned. Jediná nemocnice specializující se na rehabilitaci pacientů, nemocnice Al-Wafa ve městě Gaza, byla 6x zasažena střelami. Znamená to, že v Gaze neexistuje žádné bezpečné místo, ani v nemocničních zařízeních. Ostřelovány jsou další nemocnice a sanitky, včetně sanitek Červeného kříže. Ministerstvo zdravotnictví požaduje vyvinutí tlaku na izraelskou vládu, aby okamžitě ukončila útoky proti Gaze. Otevření hranice a ukončení blokády Gazy. Zajištění volný průběh pacientů, zdravotnických pracovníků přes hranice. Zajištění dostatečného dostatku základních léků, potřeb a paliva k poskytnutí péče o stovky dalších pacientů v našich již přeplněných nemocnicích. Odsouzení před Mezinárodním soudem těch, kdo zabijí civilní obyvatelstvo a používají zakázané zbraně. S těmito požadavky se kryje urgentní výzva z Gazy, kterou vydala 22 organizací. Jsou to odbory a další skupiny skupiny občanské společnosti. Žádají o následující. Ukončení diplomatických styků s Izraelem. Soudy pro válečné zločince. Okamžitá mezinárodní ochrana civilistů v Gaze. Jejich prohlášení si brzy budete moci přečíst na stránkách ISM. Zakončím svědectvím mých známých z Gazy, se kterými jsem si telefonovala nedávno. Každou 4 hodinu či hodinu slyšíme drony AF-16. Na severu pásma je 50% lidí ve školách. Letectvo rozhazuje letáky, kde se píše: kdo nechce smrt, ať jde pryč, budeme bombardovat. Každým dnem čekáme velký útok. Raketové nálety míří na normální lidi, ženy, děti. Je to válka proti civilistům. Sedíme doma, nemáme žádné kryty, nemáme kam se skrýt. Přes den je to lepší, protože vidíme. V noci je to nejhorší, je velké horko. Zatím máme elektřinu a vodu, ale izraelská vláda říká, že zastaví elektřinu. Mohou ji kdykoliv zavřít. K tomu říkám, situace v Gaze je zcela netrvatelná a dehumanizující. Kolektivní trest a zabíjení civilního obyvatelstva jsou válečné zločiny, které je nezbytné nejen odsoudit, ale především je třeba účinně jednat. Vyžadovat okamžité vyhlášení příměří a vyvinout tlak na mezinárodní komunitu k ukončení okupace. Tento druhý krok, který jsem citovala, je také úkolem pro běžnou občanskou společnost v Evropě, pro nás v České republice, protože politici sami se tohoto úkolu sami nezhostí, politici sami se nerozhodnou tlačit na Izrael, aby ukončil okupaci, musíme to udělat my. Musíme my sami jít za našimi politiky, a protože asi tušíte, jaká je v Česku zahraniční politika, není nakloněná, není extra příznivá, takže já bych udělala rovnou okličku, šla bych na Evropskou unii. Jakmile nastoupí evropští poslanci do Evropského parlamentu, ptejte se jich, žádejte po nich ukončení okupace za ISM, která můžete najít na stránkách ism.czech.org. Budeme od konce roku ke konci roku dělat celoevropskou petici za ukončení, jednak už běží ukončení obchodování s nelegálními osadami, a také je výzva zemí, které obchodují s izraelskými osadami, aby ministerstvo zahraničí vydávají varování firmám, které obchodují s izraelskými osadami, tady toto už běží. Mimochodem, v Evropě tady tuto výzvu vydalo 17 států, Česká republika ji dosud nevydala. My jsme poslali ministru Zaorálkovi dopis, ve kterém ho vyzýváme. Za týden a půl jsme zatím nedostali odpověď. Uvidíme, jak to dopadne. Co chci říct? Důležité je tlak. Tlak ode všech. I když si myslíte, že jeden podpis nepomůže, těch podpisů, když budou 10 000, tlak pomůže. Byla jsem obrovská. To skončí. Prosím vás, máte pár minut čas ještě? Prosím vás, láska. Já jsem to měla potvrzeno. Tři lidi. Mám to říct na hlas. Prosím vás, my tady máme problém, protože demonstrace byla původně nahlášena do půl.
Já jsem včera ráno kontaktovala magistrát a ptala jsem se, jestli demonstraci můžeme prodloužit. Tři lidé z magistrátu mi řekli, že to není vůbec problém, že časy jsou pouze orientační a že tady my můžeme zůstat déle. Já navrhuji, abychom zůstali do 8 hodin, aby nás tady policie nechala do 8 hodin vystupovat. Potom ukončíme. Děkuji. A v čem je problém? Čemu to vadí? Ale jako čemu to vadí? Překáží to tady něčemu? Máme tady lidi, kteří to stěžují. Mně osobně to nevadí. Těch je málo. No dobře, jich málo, ale mají taky svůj názor. A že jestli byste to mohli rozpustit, bylo to do půl. Ale tohle děti, které stěžují, nebyly nikdy. Které kampaně, které teďka probíhají po Evropě, kampaň politiku jsou stažení ve zpět, volení stanství, jediné, co může na podporu lidských práv. A svůj projekt přednese Jana Rydvanová. Zdravím všechny a také chci poděkovat moc, že jste dneska přišli vyjádřit solidaritu s Gazou a s tím opravdu masakrem, který se tam děje. Já to budu mít velice krátké, jenom dva hlavní body. Chtěla bych reagovat na to, na propagandu, která opět probíhá v českých médiích. A ty hlavní body jsou, vždycky se ptají, proč z Gazy stále létají rakety a pořád poukazují na takzvané lidské štíty. Na tu první otázku odpověděl velice správně izraelský novinář Gideon Levy, který 25 let reportoval pro renomovaný izraelský deník Haaretz z okupovaných území. Minulý týden napsal v jednom ze svých článků vzkaz Izraelcům, ptáte se začínající otázku, říkal jim, nedivte se, že z Gazy stále létají rakety. Vy jste ten okupant, který už několik desítek let okupuje palestinská území. Teď v jednom odstavci dlouhém tam popsal okupaci, co to znamená, to vy všichni víte, ale přijdu k tomu hlavnímu bodu jeho argumentu, a to je ta blokáda Gazy. Blokáda Gazy trvá už 7 let. Podle slov OSN, představitelů OSN, ale i dalších Evropské unie a všichni, kteří říkají velká slova, ale dělají malé činy, tak uznávají, že v Gaze je humanitární katastrofa. Všichni víme, jak strašné to tam je, nebudu to tady znova opakovat, ale protože ta blokáda je tím hlavním důvodem, proč v Gazi stále létají rakety, tak bych ráda chtěla připomenout, jak se cítil Izrael v roce 76, když 56, to bylo před šestidenní válkou, před šestidenní válkou, když egyptský prezident vyhlásil blokádu Suezu. A po asi jenom měsíci, kdy probíhala tato blokáda Suezu, tak v OSN vystoupil izraelský ministr zahraničí s velice plamenným projevem, kde říkal, jak Izrael je škrcen a dýchá jenom s jednou plicí. To bylo po jednom měsíci, kdy to, co bylo oficiálně, čemu se říkalo blokáda, se ani zanehet nemůže srovnávat s tím, co blokáda znamená pro obyvatele Gazy, které pod ní jsou ne jeden měsíc, ne dva měsíce, ale 7 let. To byl jedním z důvodem, proč preemptivně tehdy Izrael zautočil na Egypt. Takže z izraelské logiky by Hamas dneska už po stovkách měsíců měl stokrát důvod zautočit na Izrael a kdyby měli jejich palebnou sílu, tak Izrael už by tedy z této své vlastní logiky měl už být zmasakrován mnohonásobněkrát. S podobnou logiku Izrael argumentuje i dneska
při těch náletech na civilní obyvatelstvo Gazy. Situace se vyeskalovala po únosu tří teenagerů Izraelců na západním břehu, kteří později byli nalezení mrtví. A odveta za to, viní se za to Hamas, není proto žádný důkaz, nicméně viní se za to Hamas a bombarduje se na základě tohoto argumentu civilní obyvatelstvo Gazy. Takže stejnou logikou, jenom začátku tohoto roku do chvíle před únosem těchto třech teenagerů Izraelci v rámci okupace zabili 31 Palestinců. Takže stejnou logikou opět Hamas by měl právo na to zahájit podobnou operaci, kdyby na to měl prostředky proti Izraeli. Další z těch věcí, co probíhá v médiích a na sociálních sítích, hlavně je, že v Gaze Hamas říká lidem, ať fungují jako lidské štíty. Jedna věc je, že je, promiňte mi to slovo, ale naprostou hovadinou říct, že v nejhustěji obydlené místě na planetě při takovéto intenci bombardování, kde lítají tuny opravdu výbušnin, se může někdo za někoho schovávat. To je prostě naprostá hloupost. Za druhé, stačí si přečíst zprávy mezinárodních organizací OSN, Amnesty International, Human Rights Watch a tak dále. K předposlednímu bombardování Gazy lité olovo. Tehdy ve zprávě soudce Goldstonea bylo, že ten, kdo použil lidské štíty, nebyli Palestinci, ale naopak Izraelci, kteří používali palestinské děti jako živé štíty. Dávali například tašky, kde si mysleli, že může být nějaká výbušnina, aby je rozbalili, nebo aby šli do nějaké budovy, kde si mysleli, že by mohl být nějaký odpor a tak dále. Ještě jeden bod tady k tomu tématu. Mluvilo se tady hodně o těch rodinách, o těch příbězích rodin, které zemřely při tom bombardování. Já bych chtěla zmínit jednu rodinu Kavare, kteří byli varováni, že jejich dům bude srovnán se zemí. Nejdříve utekli, ale pak celá komunita z jejich okolí, jejich sousedé, v solidaritě s nima šli na střechu jejich domu, dokonce i s dětmi. Mysleli si, že opravdu tímto způsobem apelovali na nějaké zbytky, nějakých citů, nějaký morální. Nemohli si to představit při tom, co viděli, že se tam děje, že by to mohlo zapůsobit, ale přesto to zkusili. Ale rozhodně to nebylo, že Hamas jim řekl, jděte se nechat zabít. To byl prostě výraz solidarity jednoho s druhým, jedné rodiny s druhou. Ten dům byl bombardovaný, přičemž izraelské letectvo samozřejmě vidělo, že je tam plná střecha lidí. 8 lidí bylo zabito, z čehož 5 bylo pod 13 let, takže děti. Už tady byl zmíněný ten případ nemocnice, kde jsou mezinárodní aktivisté a snaží se také tímto způsobem, já se ani nemyslím, že se snaží apelovat na Izrael, ale na nás, na mezinárodní společenství. Podívejte se, my se tady snažíme, když vy nic neděláte, my se tady snažíme vlastními těly zabránit tomu, aby masakrovali civilní obyvatelstvo. Už mám přestat, dobře. Jenom poslední, ještě když se vždycky izraelští představitelé v médiích ptají, nebo říkají, že deklarují, že to je akt sebeobrany a že mají přece právo na existenci. Tak já se ptám, a proč by ho neměli mít Palestinci? Proč by Palestinci neměli mít právo na sebeurčení a na sebeobranu? Děkuju. Děkuji Janě, stejně jako všem předchozím řečníkům, a tímto bych se s vámi chtěla rozloučit. A ještě bych chtěla říct, že samozřejmě... Že...
Chtěla bych zmínit několik věcí. Za prvé, že tu máme informační stánek, kde si můžete vzít informační materiály a různé články, které jsou aktuální k této situaci, a jsou tam nějaké letáky s základními fakty o Gaze a o Palestině. A pak bych chtěla říct, že sice já se s váma loučím, ale celá akce nekončí, bude ještě přednes básně od největšího palestinského básníka Mahmuda Darwishe, ta báseň se jmenuje Ve stavu obležení. A dále potom tu máme ještě svatbu, která se s námi taky ještě rozloučí, takže určitě ještě neodcházejte. A to nejdůležitější, co jsem chtěla říct, je, že vám moc děkuju za to, že jste dneska přišli, ale samozřejmě jako nekončí okupace a jako bohužel nekončí útok na Gazu, tak bychom neměli zůstat u této demonstrace a pokračovat v našich aktivitách. Já myslím, že jste tady během těch projevů dneska slyšeli několik inspirací k tomu, co můžete dělat. Máme tu mailing list, tam si můžete napsat, kdybyste chtěli od nás dostávat informace o dalších akcích. A samozřejmě budeme rádi za jakékoliv nápady nebo za nějakou iniciativu, takže pokud máte nějaký nápad na další akci, co bychom mohli udělat teď, nejen během té izraelské invaze do Gazy, ale i potom obecně proti okupaci. Takže já asi předám slovo Sambě. Po Sambě bude báseň a ještě by se s vámi chtěl rozloučit pan Jamal za Palestince, kteří dneska přišli. Dobrý večer. Zdravím všech a děkuji všechny, kteří zúčastnili naší akci, a doufám, že to nebude posledný, ale sejdem v lepším, doufám, i po ukončení okupaci v Palestíně a hlavně teď tu v Gazi, tu masakr zůstane. Doufám, že bude mít nějaký výsledek naše setkání dneska a sejdem někdy brzo. A děkuji ještě jednou.